Jan Kudlák je průběžně vedoucím v pořadí dvou kolek šampionátu mistrovství České republiky pro letošní rok. Janko Kudlák se nám vrátil do Renaultu Clio, tak má trošku nové barvy, tak se těšíme, jak mu to v nich půjde. Ještě jednou zopakujme, jeho spolujezdce opět radičně Petr Baran.
palce, aby se povedlo vytlačit na cílovou rampu ten zlobivý vůz Renault, který už vlastně včera pod tou startovní rampou tady začal stávkovat, respektive měl problém a vlastně ukončil tady čekování na své první etapě. Já jsem strašně rád, že Janko Kundlák už se usmívá a raduje aspoň z toho, že to s Peterem Baranem zvládli aspoň v rámci té druhé etapy dotlačit, dotáhnout, dorvat do cíle. Janko, včera jste byli hodně rozmrzelí, když jste tady odstupovali po první rychlostní zkoušce. Co vás nakonec namotivovalo, že jste dneska nastoupili na start? Těch potenciálních 12 bodů za druhou etapu, protože letos se nic neškrtá, každý mod se může hodit. My jsme loni byli vicemistři, letos my jsme si přáli být mistři, chceme pro to udělat maximum, na konci se to může hodit. A rychlost na to máme, trošku nás zlobí technika, ale věřím, že to překonáme a že už to bude dobrý. Víceméně lidským pohonem z cílové rampy a velice Jan Kudlák, Peter Baran, už to má taky zase.